Čau, to dneska vás vítám u nového videa. Dneska tu mluvím, ano. Jsem tu s jednou mojí kámoškou. Je to pravda, to jsem já. A my jdeme přesně tam do toho bílého baráku. No ne, tam před ten bílý barák, zaostři se. Jdeme za těma smrady. Ano, protože tam někdo řve, tak nás prostě zajímá. Tak nás prostě zajímá random, co to tam je. Já jdu poslouchat hudbu. Jo, vítejte ve vesnici, já jsem totiž teďka Dolní Lutin, teda Dětmarovicí s mojí kámoškou, nebo u kámošky. A teda jsme, ježiši, sorry, jsme na mini procházce. Mělo vyjít a i předtím jedno video. No ale to byla ještě trošku zima, ale my jsme Já poslouchám. obě dvě nedali nikam. Pavel. Ty jdeš? Dobře, jdeme. Chceš jedno sluchátko? Co? Jo, to pravé, prosím. Teda ne, to levé. Ne, pravé. Levé. Pravé. Wow. No, to máš. Ne, já chci levé. Ne, levé. Jdeme tam si kouknout? Ne, jdeme s těma Kouknout. dětskama. Tak já budu poslouchat holcama. Tak dej mi to. Já vím, proč mi nechceš dát to levé. No, protože to na to tam jde více to slyšet. Ne, hraju opět stejně, ale Dobrý. já jenom radši to levé. Pěsnice. Jo, když tak já bydlím úplně někde jinde. Fakt jako úplně někde jinde. Dej mi to sluchátko pravé. Dělej. Díky. Tak to dám hlasitý. Zvykle. Ale mám to jenom ze stažených, jo? Jo. Jdu do stažených, že než co tam je. Už jsme skoro u nich. Ještě vidíte jenom kopec. Jo, když tak potom nebudu mluvit, jo, když tak. A teďka vám to na chvilku vypnu. Pes. Co bych nedělala? Dělej toho. Dělej to. Já tu bydlím. Pojdeme pro strom. Tam jsou nějací random lidi, ale to je jedno. Když tak bude pár 2. Kam jdeme? Tam nebo tam? Tam nebo tam? Natočíš 3 minuty? Ještě ne, skoro. No tak natočí 3 minuty, ne? Jdeme tam nebo tam? Ne, tam ne. Tak jdeme do lesa. Jo, právě jdeme do lesa. Teda, to je part 1. Dobře, ty jdeš úplně blbě. Tam? Se nejde do lesa? Ne, tam se jde do lesa.